Být či nebýt. Být či... Rejžo, bez té lepky to nejde. To je zásadní rekvizita. Rejžo. Ivane, tohle je zásadní rekvizita. To je, oč tu běží. Jo, tak ty si chceš zahrát, jo? Jasně. Máš míč? Ty seš tady doma. To je pravda. Jirko, Jirko, popatře, s tou ručičkou, jo? Já se tím obličejem živím. Jo! Ty jsi mi to sežral. Ivane, já taky nehrám naplno. Mistrovství Evropy v basketbale míří do Prahy.